Uděláme si drožďový knedlíčky, aby po antiátrařích mohli držkovat i ti, co nemají rádi droždí. Do rendlíku jebni kousek másla, přihoď jednu nakrájenou cibuli, osolí a orestuj. Jenom tak lehce, až začne růžovět. Vem si jednu kosku droždí, teda 42 gramů a rozdrob ho do rendlíku. A zvolná ho orestuj do té doby, než je z toho takováhle kejda. Jebni na to dvě lžíce polohrubý mouky a tu jakousi droždivou výšku orestuj. Zabere to kolem 3 minut. Když máš hotovo, hoď to do misky a nech to vychladnout. Do misky vyklepni jedno vajíčko, osol to a opepři. Následuje jedna žička majoránky, můžeš ji protáhnout v dlaních a nasekaná hladkolistá petržel. Přidej tolik strouhanky, aby si z toho utřel lehce lepivý těsto. Navlčenýma rukama z toho vyválej nedlíčky. Za mě ideální velikost, když ho rozpůlíš žící a máš na dvakrát do huby. Jestli máš bobky uprdele, že se ti rozpadnou, můžeš vařit zvlášť. Já je vařil přímo v tom vývaru. Už mám trénink z těch játrovech. Drožďové knedlíčky ti budou chutnat v hovězím, v kuřecím, ale i zeleninovém vývaru. A samozřejmě hezky zahrajou i v drožďový polívce. Je to bezmasí, rychlý a levný a lepší, než když se ti udělá beďar nartu. Tak čau.